který se jmenuje 5.10.2020. Neúnosnost toho průmyslu a vývoje umělá inteligence, propojení, zesíťování, mikrovlny, G5, to všechno nás dovede k tomu, že asi tady nebudeme moc šťastní za, řekněme, pár dekád, protože nejenom, že se rozmnožujeme rychle, ale neustále více konzumujeme. A tento obraz vypráví o tom, co je jedním možným výsledkem tady toho přeindustrializovávání. Není to vyloženě biblický výjev. Vlastně tady panáček sedí v křesle, to poslední, co udělá, je, že si dá cígo, zmáčkne like na telefonu a pak si to prostě užije tu show. Pro někoho ten obraz je pozitivní a nalézá v něm víceméně vykoupení. Já osobně ten obraz vnímám jako stělesnění konzumerismu. Ano, je to... Proč se by teď vyresetovala kamera? Netuším, proč se to by vyresetovala kamera. Teda ty hodil, by se normálně upálil hadr nebo co? No, tak jde. Mám to točit, nebo to mám zastavit? Tak jasně, že se to vystříhá, že jo? Já se to vystříhám. Ano, takže analogové hodiny přežívají, digitální hodiny kvůli EMP se vyresetujou, všechno, co mělo smysl, rafinérie, chemický průmysl, komunikace, sociální média, průmysl i vlastně tady máme ty komíny, tak to je zobrazení náboženství. Když třeba se má zvolit papež, tak probíhá čas, kterému se říká sedia vacante a vlastně všichni na tom náměstí čekají, jestli jaký kouř se vlastně objeví. Tak tady není ani bílý kouř, ani šedý kouř, nevíme, jestli máme někoho, kdo nad námi bdí a vedle něj hned je ještě jeden komín nějakého toho jiného náboženství, kterému se oddáváme. Nikdo vlastně neví, co to je, ale ten vlastně už má černý kouř, to znamená, že jakoby přebírá to vedení na zemi. Já taky nevím, co to je, bude to zajímavé to zjistit, nevím, jestli toho chci být součástí, ale o tom je tady ten obraz. Je to finální záležitost, jak říkám, na někoho působí pozitivně, na někoho destruktivně, negativně. Spousta lidí v něm nachází vysvobození, vykoupení, ukončení nějaké krizové situace a naději na počátek, který je pozitivní. No a pro někoho je to věc, ze které má negativní pocit a které by se účastnit nechtěl. Myslíš si, že ti lidi, kteří vnímají ten obraz pozitivně, je ta skupina lidí, kteří znají příběh Fénixe, který z popela povstal, nebo myslíš, že ty dvě věci jsou naprosto nesouvisející? Teď si nakousnul úžasné téma a to je to, že vlastně my jako civilizace nevíme, kolikrát jsme tady byli, kolikrát jsme měli mikrovlnnou troubu, kolikrát už jsme tady budovali věci, které přesahují naši vlastní dimenzi a dostávají se nad mraky. Jo? Když si to vemeš, tak veškerá civilizace je schopná dodat nějaké svědectví po dobu několika tisíce let, ale kdo ví, třeba před 12 000 lety jsme tady zase seděli, zase jsme se o tom bavili a zase jsme se nad tím pozastavovali, že možná to někde bouchne. A možná za 12-20 tisíc let tady taky někdo takhle bude sedět a bude se divit tomu, jestli tady byl někdo, kdo jako Fénix znovu povstal. Myslíš, že existuje alespoň teoretická možnost, že předtím, než na planetě Zemi byli dinosauři, kteří poté vyhynuli, na planetě Zemi byli lidé, kteří vyhynuli, které nahradili dinosauři a potom ty dinosaury nahradili lidi? Já si myslím, že tak, jak někdo se zabývá takovými těmi obry, což je taky jedna věc, na kterou se taky zaměřuji, je vlastně to nadlidství a
hrozně mě to fascinuje. Tak si myslím, že ti obři to není úplně taková pohádková záležitost. Když jsme měli dinosaury, který dneska jsou ve velikosti krocana, tak proč nebyli kdy obři, kteří jsou dneska ve velikosti člověka, že jo? Ono je to logické, teď všechno tímto změnou gravitace a toho atmosférického tlaku tak změnilo geneticky nějaké pole působnosti a chová se jinak. I my dneska se vlastně přizpůsobujeme našemu novému životnímu prostředí, protože jsme k tomu nuceni. A já si myslím, že tak, jak hledáme obry mezi dinosaury, tak hledáme mimozemšťany, kterými se možná sami staneme za několik set let. Protože když se na to člověk koukne, že jo, zasíráme si životní prostředí, pořád přemýšlíme nad tím, co bylo, je a bude, neustále jsme ve vývoji naší inteligence, která potom za nějakých desítek let bude úplně šílená, jako jestli potom zezelenáme, zvětší se nám oči, hlava a nebudeme mít potřebu mluvit, protože budeme mluvit telepaticky, tak asi pak budeme vypadat jako ten zelený mužíček.